Čauky, já jsem Kárky a vítejte u našeho 12. dílu z Minecraft Pocket Editionu. A v dnešním díle se vám tady ukážu spoustu změn, které se týkají hlavně mého světa. Takže myslím, že můžeme jít na to. První takovou změnou je, že jsem tady trošku tak nějak představil, toto, jo, ten enchantovací stolek, aby to nebylo, vlastně to bylo takhle, a já jsem to představil takhle, jo, dává to 30 levely, jo, 30 level to dává. Tak a my dneska, co budeme dělat, my si dneska něco vykopeme, a zrovna nám prší, trošku stlumím zvuky. Tak hrozně nervé. Tak, a my si tady vykopem do toho. Ano, je to 18 diamantových jako těch hrud, jo. Já jsem to prostě nějak nakopal, ani nevím jak. Já jsem prostě kopal jednu chodbu a 18 diamantových bloků. No, takže zase jsem docela hodně jako rád. Pak tady máme jeden emerald a 8 lapisů, to jsem tady dal jen tak, jo. Takže máme Fortune 3 a tady máme Fortune 2, tak zkusíme Fortune 3. Zkusíme to jako nějak tak vykopat. Snad nám z toho spadne hodně dia. Ty vago. Tak, ještě tady nebudu počítat, zkusíme emeraldy, tak. A lapisy, to mi je de facto na nic, ale můžeme jen tak zkusit. Tak, ten spočítat. 42 dia. Wow. Tak to je velice slušný, takže teďka máme trochu větší zásobu, takže super. Jo, já jsem tady trošku před to představoval. Nebo ne, jako představoval, ale trošku jsem se to tady jinak upravil, takže máme stack a 3 dia. Takže tady dáme ty emeraldy a ještě uděláme lapis bloky. Tak. Kolik máme? 14. 4, 2, to myslím, že ještě na jeden, ne? Jo, asi jo. Jo. Tak. To bychom měli a teď se půjdeme podívat do netheru, protože tam jsem jaksi taky trochu dělal všechno možné. Já jsem tam de facto dělal úplně všechno. No ne, teďka stavím nějakou takovou něco na způsob kolejnice, ještě vám to teďka nějak nebudu ukazovat, tak nebudete, ještě můžete. Stavím něco tak na způsob takového metra, jo, takové nether metro. Prostě jo, takže teďka vám to ukážu. Teda co jsem tady takhle splodil. A takhle nějak tomu naše bude vypadat, jo. Nevím to přesně, ale vlastně nějak takto. Jo, takové nether metro tady bude. Tu lavu ještě musím zacpat. Jo, a tady vlastně budou sleby a asi tak, no. Takže tady, jak víte, tady máme tu ten mesa biome. A v tom mesa biomu jsem taky velice hodně těžil, jo. Dal jsem si tam de facto čestky a hrozně moc jsem toho natěžil. Takže vám to teďka můžu ukázat. Jo, vidíte to? Prostě jsem tady takhle prostě to skopal. Jo, takže úplně neskutečné. Jo, a mám tady to úplně hodně, jo, těch staků. Jo, tady jen takhle můžu ukázat. Fakt toho mám hrozně hodně teďka.
Jo, no červeného zase tak moc ne, ale tohle toho, co je fakt takový neutrální ten klej, který vlastně se může dát obarvit, jo, takže je to dobré vědět, aspoň můžeme si de facto pak namíchat ty barvy, jak chceme. Tak. A teďka vám ukážu to, kvůli čemu jsem vlastně tohle stavil, tohle metro. Plánuju teďka takový hrozně velký projekt, který se jmenuje MobTrapka. Nebude to obyčejná MobTrapka. Bude to maxi gigantická obrovská MobTrapka, už se na ní upečím, až budu stavět. No, každopádně, tady vede takováhle cesta, jo, takováhle úplně boží cesta. Jo, to je úplně dobrá cesta. Tady ještě musím kopat pořád. Dopadla lava. Pitomá lava. Tak. No nic, takže trošku fail zase, ale nevadí. Takže teďka vám tady ukážu, jsem to kopal docela dlouho, ale to jste asi co u mě zvyklí. Jo, a je tady vlastně takováhle cesta. Tady k tomuhle. Takováhle cesta do toho... k té MobTrapce, jo. A je to takovéhle, jo. Je fakt to bylo takovéhle čtyři velké MobTrapky, které vlastně tím spadnou a pojedou někde na nějaké určené místo, kde budou všechny prostě zabíjet. Jo, bude to úplně boží, bude to úplně velká gigantická MobTrapka. Jo, tady všude okolo je voda, takže se budou moc spawnovat jen tam nahoře. Je to Karky zase vychytal. No nic. Takže je tohleto. A to je tak asi tak všechno, co jsem vám chtěl ukázat. No, nevím, co ještě tak vám můžu ukázat tady. Tady můžem to nějak zaházet. Ups. No nic. Tak, tady to ještě. Tady taky můžeme zaházet. No. Doufám, že se vám líbilo minulé video. Měla bohužel trochu posunutý zvuk, za to vážně nemůžu. Opravdu nevím, co s tím je. Jo, takže když tak to fakt omluvte. A teď se asi půjdeme podívat do hradu. No. Tak, to metro teda bude úplně boží, jo. Vím, jak tam bude prostě úplně super to metro. Jo, to plánuju de facto až tam úplně dozadu a tam je vlastně de facto ta fortress, jo, tam pekelná pevnost. Tam to až plánuju možná dát, jo, a tady to bude všude. Tady budou vlastně jako vedle cesty a tam turma se budu dostávat do různých lokací nebo do těch fakt to nástupišť, já nevím, jak bych to měl nazvat. Jo, a vozík mám, takže dobrý. Jo, všem, jste si říkal, se pohybuju pořád jen po kolejích, nevím proč. Prostě jsem asi línej hrozně chodit, tak. Teďka nějak takhle pohybuju, no. Tak, a... asi možná, že ve středu vyjde video z Agara. Natočím ho asi v úterý a vyjde ve středu. Vlastně, sakra. Ach jo. Fakt ale může stát jen mě. No. Sakryš. No, to je tak, jak...
Dobrý. Dobrý. Tak. No to nějak. Aha, takže dvě nejsou. OK, to nevadí. To vůbec nevadí. Tak já tam nějak doběhnu. Tak. Teďka to natáčím vlastně skrze sluchátka, takže by to možná mohl být trochu kvalitnější ten zvuk. A takhle jak jsem to nějak navrhl, jo. Ono jsou to takové výklenky, vlastně jsou 4 bloky dýně, 8 bloků dýně, 4 bloky dýně a je to vlastně 2 bloky a 2 bloky a uprostřed dýně. Jo, takže asi nějak takhle to tady bude celé vypadat, tam už to nějak plánuji taky. Jo, a bude to úplně velký boží hrad, jo. No. Ostatně nebude, a jo, bude takový velký hrát, no. Dalo by se říct, tam bude nějaká velká věž, tady bude brána a tam si plánuje svoje honosné sídlo. No, každopádně, co bude náplní dnešního dílu, jako vždycky nevím, asi určitě si vyprav, asi dneska bych nějak zkusil aspoň nadizajnovat to Nether Metro. Jo, a můžeme se na to pustit, takže já asi možná, že jsem udělám timelapse. Nevím, jako vždycky. Ale to je jedno. Tak. Tam teda nějak doběhneme a tyjo, jako 42 dia. To je úplně super, to musíte uznat. To musíte uznat. 42 diamantů z 18 těch bloků, tak to je teda dobrý. To je vážně dobrý. Tak a já nevím, já fakt si pište do těch komentářů, fakt já to pročítám. Takže k němi napište do komentářů, co teda budete chtít, jo, jako třeba, jestli budete chtít to, jestli budete chtít takové 3 projekty, abych dělal, jo. První projekt je to metro, abych prostě dělal jen s tím metrem a třeba pak přešel na další projekt, jo. Takže já mám teďka ty projekty, které nějak vyjmenuju, teda to metro, hrát, dům, anebo tam obtrapka. Takže si napište, já asi pak vyhlásím nějakou soutěž nebo informačku. A prostě si fakt napište, jo. Napište si, co chcete. A já to vyslechnu, jestli se mi to bude líbit nebo ne. Jo, já nemám tady sklo, ale glowstone žádný nemám. Vlastně já ho mám u té mob trapky. No nic, nevadí. A, takže já tam vlastně teďka nějak půjdu, vlezu do toho portálu. A, tak si máte teda nějak zacpat tam tu díru. Jo, to nejde. Nechápu, že se dám 2 vozíky, ale to je jedno. Tak. Tak já tam dojedu hezky. Aha. Počkej, mob trapka je tam. A to ještě nějak musím zvykat, prostě, že žlutá je mob trapka a oranžová prostě bude něco jiného. Tak, aby se tady mohl nějak dostavit.
se ne, ten Golouz tomu tam budem dávat až nějak jako nakonec, nebo ne, nakonec tam budem dávat až nějak ke konci. Jo, nemám zase zaplo obludy. Ale nějak teďka v těch štukatkách nějaké divné. Jo, no to je, že chodím potom nedoreku, takže potom mi tak dělá. No nic, nevadí. Pořád chčije a chčije. No. Jo, 59 glowstone bude stačit, tomu to si vezmu ještě a to je asi všechno. Tu máme krumpač, nějakou helmu a jo, tu máme briky. Takže dobrý. No. A ještě se musíme jít do mesabiomu. Pro... Já to tady asi takhle nějak zacpu, jo, abychom měli de facto jenom ten portál. Ne, já nechci jít. Tak. Takže ten portál bych mohl zvětšit, aby byl 3x3, ale to se mi moc nechce. Tak. Tady k levely, OK. Já jsem tady kopal už jako tak předtím, tak. Proto. Tak. To tady teďka jak asi skopu. Asi udělám. Ne, neudělám střih. Protože si to užijete, jak tady hezky kopu. Tak. Tady asi bude jako už z toho nástupiště asi konec a musím tam asi pak dojít, jo, tam asi pak dojdu. No, tak si napište. Teda, co mám teda fakt v tom dělat, v tom Minecraftu, jo. A nebo prostě, že by teďka byly nějaké díly z toho nedru. A pak příště možná, že z té mobtrapky. Jo, fakt se rozhodněte sami, mně to je de facto jedno, jo. Tady fakt máme ten Minecraft, tak... Proč se nezahrát, jo? Tak. A jak jsem říkal, tak asi ve středu vyjde Agar. Agar a jo. Který je samozřejmě na Android, takže se jako můžete i docela hodně těšit. Na to, jak tam budu hrát, už jsem to jako zkoušel. No teda baví mě to hodně, jo. Je to de facto podobné, no je to úplně stejné jak na počítači. Akorát, že tam máte vlastně dotyková tlačítka. Jo, tak. No je to taková dobrá, no. Já jsem se lekl. No. Nic, nevadí. Tak. Tak všechno tady hezky zboříme. Dobrý. Tak a máme hezky vyhlazené na metro. Tak já teďka asi dojdu pro kleje, nebo... To asi pak střihnu, ale tady teďka nejdřív musíme... spad nějak tu lávu, protože ta se mi tady vůbec nelíbí. Tak, já jsem to natáčení musel na chvilku přerušit, ale jsem tady fakt tam to skopal, ale to všechno, takže v příštím díle tady to budeme dodělávat. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like. Jak to vůbec říkám, no, pokud se vám líbilo, tak dejte like. Budu za to opravdu moc rád. Jestli mi ještě nemáte odběh, tak si mě dejte do odběru.